Vážení diváci, rovné příležitosti žena mužů, tzn. genderová problematika v české společnosti často posmívaná, brná trošku na lehkou váhu, zatímco v těch zahraničních, spíše v západních evropských společnostech tato problematika má skutečně svoji vlastní serióznost. My jsme se rozhodli se tomu věnovat a pozvali jsme si k tomu hosta, který je vlastně, řekněme, na tom správném místě. Jana Smichos-Kavková, předsedkyně České ženské lobby. Dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Ano. Tak dobře, děkuji. Takže vlastně ženská lobbystka, co to obnáší? Česká ženská lobby je síť organizací, které hájí práva žen v České republice, ale i v Evropě. A zabýváme se tedy různými tématy. Máme 30 členských organizací, takže to spektrum těch témat, kterým se věnujeme, je velmi široké, od násilí na ženách přes zastoupení žen v politice po třeba asociace porodních asistentek, protože porodnictví je taky hodně velké téma. Takže podle toho, čemu se věnují naše členské organizace, tomu se potom věnujeme my a jako ta síť se snažíme ta témata nějakým způsobem prosazovat a lobovat o tu ten název za to, aby třeba se i měnila legislativa. Rozumím. Co považujete v české společnosti z hlediska rovných nebo spíše nerovných příležitostí a práv mužů a žen za největší problém, největší riziko? Možná osobně za největší riziko považuji chudobu, která se žen a mužů netýká stejnou měrou, nejenom u nás, chudoba rodu ženského, i celosvětově. Konkrétně jsou určité skupiny žen, které tou chudobou jsou ohroženy hodně, nejvíc to jsou solo matky, přesně tak, a potom seniorky. A tam vlastně úplně nejohroženější teď i podle nových dat jsou právě ty solo matky, případně i pokud to jsou solo rodiče, můžou to být i otcové, ale většina jsou ženy, kdy poměrně velká část z nich žije někde na hranici toho propadu do chudoby a náš stát bohužel dlouhodobě nečiní žádná opatření, aby jejich životní situaci, především jejich a jejich dětí, kterých se to samozřejmě týká, zlepšil. Takže to já asi považuji za nejproblematičtější oblast. Potom násilí na ženách, velký problém. Zase není to nějaká unikátní věc pro Českou republiku. Zhruba každá třetí žena ve světě i v České republice má nějakou zkušenost v průběhu života s nějakou sforem násilí. Fyzického nebo do toho násilí se počítá i třeba, já nevím, emocionální vydírání, psychický nátlak, takže to nemusí být jenom fyzické násilí. Těch typů toho násilí je celá řada. A další problémové oblasti je postavení na trhu práce a konec konců i ta nerovnost platová je v České republice jedna z největších v Evropě. A další problematická oblast je nízké zastoupení žen ve vedoucích pozicích, ať už to je politika, nebo vedení firem, nebo vůbec jakékoliv vedoucí pozice kdekoliv ve společnosti. Rozumím. To jsou zhruba čtyři, samozřejmě trošku spojitá, ale zároveň soběstačná témata. U toho prvního viděl jsem ta data, skutečně ohroženost, vlastně ženy samoživitelky představují tu nejohroženější sociální skupinu z hlediska příjmového a z hlediska možnosti upadnutí do chudoby. Co se s tím podle vás dá dělat? Já si vzpomínám na jednoho nechválně proslaveného politika ODS, který někdy na přelomu 90. 0. let prohlašoval, že ty ženy vlastně mohou sami, že si mají tady najít toho partnera. Tuším, že se jmenoval, nebo jmenuje se Macek. Tak to prohlašují mnozí politici dnes. Konec konců to prohlašoval nedávno předseda KDU ČSL, pan Bělobrádek a Jiří Čunek z KDU. Takže těch politiků, kteří tvrdí, že to je osobní zodpovědnost té ženy a že si špatně vybrala partnera, to se objevuje i dnes. To jsou takové křesťanské hodnoty. No, je to takové paradoxní. Takže máte pravdu, že tahle argumentace se u nás v politice objevuje. A tam je docela důležité, že v minulosti existovaly určité speciální, dejme tomu, dávky nějaké sociální podpory pro tyhle rodiny, které padly za oběť těm škrtům v době ekonomické krize a finanční. A už se to potom nikdy vlastně nevrátilo do toho původního stavu, přesně tak. A minulá vláda, jako vidím, její největší dluh to, že připravovala zákon o zálohovaném výživném, což je věc, která by velmi pomohla právě tu situaci těch solo rodičů řešit. A ten zákon se vlastně nestihnul
projednat. Vláda ho ještě stihla schválit, ale už úplně na konci toho svého funkčního období, takže už potom nebyl čas na to, aby ho projednala sněmovna. Jenom pro diváky, můžete to trošku vysvětlit, co to znamená? Zálohované výživné znamená to, že v případě, že bývalý partner nebo partnerka neplatí výživné za děti, tady ty alimenty, lidově řečeno, tak to zálohované výživné znamená, že stát to zaplatí přesně tak a potom vymáhá přímo od toho dlužníka. A u nás vlastně ten problém s neplacením toho výživného obrovský. Já si nepamatuju přesné číslo a ta procenta těch neúplných rodin, kde vlastně ten jeden rodič neplatí, to výživné je obrovská a ta vymahatelnost je velmi nízká. Takže tam je opravdu potřeba to nějak systémově řešit a vidím to jako pro mě možná nejdůležitější nějaké legislativní opatření, které doufám, že se časem podaří prosadit. Takže primární cíl české ženské lobby tady bude snaha o zálohované výživné, zejména pro matky samoživitelky, které jsou tím nejvíc ohroženy. Přesně tak, jako je to jedna z našich teď programových priorit, něco, co chceme teď prosazovat. Vidíte to mimochodem průchodně za současného složení sněmovny? No, s tou sněmovnou to je poměrně těžké. Věřím, že třeba ta vláda, až nějakou budeme mít, že hnutí ANO by třeba ten zákon podpořit mohlo, protože v té minulé vládě pro něj hlasovali. A některá sociální témata v programu mají. A těžko říct, jak to dopadne ve sněmovně. Je pravda, že je docela dost stran, které ho odmítají právě na základě toho tvrzení, že to opravdu by měla být osobní zodpovědnost té, které ženy, nebo dejme tomu muže, a že stát tím, že by tuhle tu roli na sebe přebral, tak by jakoby zbavoval lidi té zodpovědnosti, která má být v první řadě jejich. To druhé téma bylo násilí na ženách. Tam vidíte českou společnost zhruba v jakém stavu, v jakém statusu quo v porovnání třeba s, řekněme, s západní Evropou. Myslíte si, že jsme tady jako třeba v některých jiných sociálních tématech bagatelizujeme více nebo se mýlím? No, teď trošku se ukázalo v souvislosti s kampaní MeToo, která přišla vlastně ze Spojených států, ale přenesla se i do zbytku světa. Tam se ukázalo, a kde se tady tematizovalo hlavně sexuální obtěžování, že naše společnost se k tomu staví vlastně dost kriticky a odmítavě. Mě to samotnou až překvapilo, že ta kampaň sice na jednu stranu přispěla k tomu, že se víc o těch tématech diskutovalo, ale měla jsem pocit, že převážilo množství lidí, kteří říkali, že ta kampaň je příliš radikální, že ten problém přece tak rozsáhlý není a že se to může zvrhnout to, že ženy budou vlastně neprávem falešně obviňovat muže, že nějakým způsobem zneužili nebo obtěžovali a že se to zvrhne vhon na čarodějnice. Přičemž u nás se žádné případy konkrétní neobjevily, kdyby nějaká žena obvinila konkrétního muže, sice mnoho žen nebo i mužů v té kampani se svěřovalo se svými zkušenostmi s tím, kdy se jim to někdy v životě stalo, ale žádná konkrétní obvinění nepadla, žádná velká jména se v rámci té kampaně neobjevila. A přesto ten postoj, jak já ho vnímám, té naší společnosti, nebo tak, jak se to objevovalo v médiích, byl hodně odmítavý. Takže paradoxně, jako jinde ve světě to ty věci posunulo dál. A já mám pocit, že nás to spíš jako vrátilo někam trošku zpátky. Nám se třeba stalo, že i lidé, kteří v minulosti podporovali nějaké kampaně proti násilí na ženách, tak teď nám říkali, no jestli to má nějakou souvislost s mýtu, tak my s tím nechceme mít spojování, to už je pro nás příliš. Já nevím, jestli nás to vrací zpátky, anebo jestli se spíš v takových okamžicích neprobouzí nějaké vnitřní naladění té společnosti a to, že společnost skutečně tohle téma nějak jako si nechce přiznávat. Chápu, že u řady mužů, případně žen, to samozřejmě může být taková obrana útokem ještě předtím, než k něčemu takovému dojde. Předpokládám, že kdyby se ta vlna dostala i sem, tak se objeví řada obvinění. Je pro mě trošku otázkou, jestli i ženy v České republice tak trochu neustupují ze svých pozic. Já mám takovou zkušenost s tím, že když se bavím s nějakou ženou, která sama sebe definuje na základě svých postojů, v podstatě tak, jak bych řekl, jako feministka, ale má potřebu dodávat vždycky, ale já v žádném případě nejsem žádná feministka. Jo. Je to tak?
Je to tak, že ženy, rozhodně většina žen českých s feminismem nechce být spojována a přesně jak říkáte, i když hodnotově rozhodně bych já je třeba za feministky označila, tak oni by to nikdy nepřipustili. A v souvislosti s tou kampaní mýtu, já si myslím, že spíš, co se tady ukazuje, je to, že česká společnost je neuvěřitelně tolerantní vůči sexismu a že sexismus pro naší společnost je naprosto běžný, že se objevuje v reklamě, objevuje se v politických kampaních, což třeba i v zemích, které nám jsou z hlediska historického vývoje velmi blízké, neexistuje. A nevím, odkud tohle pramení. A muži tu laťku mají ještě jakoby mnohem níž než ženy, těm to opravdu nevadí, ženám to ale taky za stolik nevadí. Vadím to víc než mužům. Takže přemýšlela jsem nad tím hodně, protože si myslím, že násilí proti ženám nikdo neschvaluje, nebo rozhodně ne veřejně, pomenul některé výroky pana prezidenta, tak to sexuální obtěžování s tím jakoby lidi se tváří, že problém nemají a že by to znamenalo konec flirtování a dokonce se objevily takové teze, že i konec teda sexu a že lidstvo vyhyne, protože lidi už prostě nebudou vědět, jak mají navázat vztah. Ano, taky jsem to slyšel, vážení diváci. To třetí téma, tedy nerovnost v platech, tam skutečně opět ze statistik OECD vyplývá, že v některých segmentech, ne ve všech, ale v některých segmentech je ten rozdíl poměrně značný. Co se s tím dá dělat? Existují nějaké nápravné metody, něco, co se dá lobbingem, případně nějakou legislativní úpravu zlepšit? Tam si myslím, že to je mnohem těžší to řešit nějak legislativně, protože samozřejmě problém je v tom, že u nás tak nějak jako tradičně se nemluví o tom, kolik kdo vydělává. Spousta lidí dokonce to má přímo ve své pracovní smlouvě, že o tom ani nesmí hovořit, jakou mají mzdu nebo plat. Takže samozřejmě, když ani nevíte, kolik berou vaši kolegové, nemůžete o tom mluvit, tak samozřejmě to je první krok. Jinak vlastně u nás zákon zakazuje nerovné obměňování vlastně ve stejné pracovní pozici. Takže teoreticky spíš je problém v tom, jak ten zákon vymáhat a jak ho uplatňovat. A těch případů, kdy se nějaká žena soudila za to, že má tady nižší mzdu než kolega na obdobné pozici, je hrozně málo. Strašně těžko se to dokazuje. Myslím, že to byl případ nějaké primářky v nějaké nemocnici velké, která brala výrazně víc než ti primáři. A tam ta nemocnice ten spor nakonec vyhrála na tom, že řekli, no ale to je jiné oddělení, to prostě obnáší něco úplně jiného. Rozumím, a rozumím. Ona neuspěla, pokud takže, si to správně pamatuju. Precedens prostě neexistuje. Neexistuje a no, samozřejmě ta cesta soudní, jako to pro spoustu lidí není úplně ta cesta, kterou by se chtěli vydat. Ale třeba inspektoráty práce mají poměrně dost možností, jak v tomhle postupovat. A tam by třeba byla nějaká možnost prostě využít už tu existující legislativu a víc ji vymáhat a víc kontrolovat, jestli zaměstnavatelé opravdu ten zákon dodržují. Máme minutku do konce. Zeptám se, vyšší míra zastoupení žen ve vrcholných pozicích politických, manažerských, to je taky velké téma. Jsou společnosti, které nějak přirozeně taky nepsanými pravidly tohle dodržují, Skandinávie, možná další, které znáte, co v České republice? My jsme na tom velmi špatně a to nízké zastoupení žen v politice, které se pohybuje někde kolem 20% v tom biznesu, to ještě mnohem míň, tak právě nás řadí v nás těch různých mezinárodních srovnáních z hlediska genderové rovnosti řadí na ty spodnější příčky. Tam máme vlastně té oblast, která má nejnižší skóre z těch, které se většinou porovnávají, ať už Světovou ekonomickou organizací nebo dalšími subjekty. Takže opravdu v porovnání se světem máme velmi nízké zastoupení žen v politice. Co s tím? Co s tím? My propagujeme přijetí kvót a zároveň si myslíme, že politické strany by aktivně měly podporovat ženy v tom, aby kandidovaly, dávat jim prostor a i myslet na to, že člověk kromě toho, že má politiku, dělá politiku, tak má třeba i rodinu a nějakým usnadnit to fungování. Tolik k problematice genderové, rovných či nerovných příležitostí práv mužů a žen v České republice. Děkuji Janě Smichl-Skavkové za návštěvu. Děkuji za pozvání. A budeme se těšit u dalšího rozhovoru Britských listů. Na viděnou.